Já si myslím, že to je především problém Evropské unie a hlavně Německa a kancléřky Merkelové, která si pozvala návštěvu a chce tu návštěvu poslat k sousedům, aby se sousedi o ní postarali. A hlavně tedy návštěva chce, natahuje ruce, roztahuje se a neuznává zákony naší země. A taky si myslím, nebo plně souhlasím tedy se názorem prezidenta Zemana, který ve své podstatě říká, že utečenci nebo imigranti ze středního východu jsou neslučitelní s naší kulturou. A to si myslím i já. A každopádně by asi Evropská unie a vůbec společenství národů mělo nějakým způsobem zastavit boje v Sýrii a vrátit imigranty zpátky. A jestli jim chceme pomáhat, tak pomoct jim v zemi, kde mají svoje kořeny, jim nějakým způsobem pomoct tu zemi znova vybudovat. Současná krize, dá se tak říci, migrantů v Evropě, vnímám ji velmi jako závažné téma. Myslím si, že se neosvědčil model paní Merkelové z loňského roku, takzvané to Herzlich Willkommen pro všechny a ta její teorie, že zaplní prázdný pracovní trh v Německu a že dojde k asimilaci, vidím jako velmi komplikované. Ze zdrojů, které jsou v dispozici, vlastně ani nevíme, kolik je zde uprchlíků. Poslední zprávy Evropské komise mluvily o 1 300 000 uprchlících. S odkazem na BBC se tyto počty mohou lišit v řádu 10 000 až 100 000 osob, což teda jedno okresní město pobíhá asi někde po Evropě. A jako další problém, když si vezmeme, že byť 1% z těchto uprchlíků můžou být potenciální teroristé či závadové osoby, je to pro Evropu, si myslím, z mého názoru, závažný bezpečnostní problém. Ono je to složité. Já bych se spíše zeptal, jestli jsme se my sami vyrovnali už s otázkou romské minority. Tu řešíme od první republiky a domnívám se, že dodnes není zdárně vyřešena, protože Romové dodnes žijí v getech a to jsme stejné kultury. Co bude následovat, když se tady přičlení další minorita, která je vyznání islámského? A ptám se spíš, proč tedy, když Komenský za svojí vírou šel do zemí, kde víra jeho byla povolena, proč tito migranti spíše si nevybírají ne katolické země, ne protestantské země, ale proč nemigrují do zemí islámských? Islamisté se povětšinou ztotožňují s myšlenkou, že demokratický systém, demokracie, že je projev slabosti. A s tím jako Evropan já se nemůžu smířit. Určitě to je nebezpečí, že jo? Protože dochází vlastně k prolnutí dvou úplně rozdílných světů. Každý ten svět má vlastně jiný základy a jinak vnímá prostě postavení druhých lidí. A v tom je samozřejmě veliký nebezpečí. A bohužel je vlastně ta korektní Evropa je konfrontovaná s humanitární krizí. Protože jedna věc je vlastně to potenciální nebezpečí, který tady je. A druhá věc je, ale co ty lidi, co ty ženy, co ty děti, hladoví, vystresovaný, prostě je nemůžeme začít jako házet zpátky do těch člunů a odvážet. A to je prostě rozpor, který podle mého názoru je vlastně neřešitelný. Situace začíná být relativně neúnosná. Jo? Jakoby dá se říct, že není to přímo u nás, kdy vyloženě už jde do tuhýho, protože těch imigrantů tolik není. Samozřejmě, že se jim tady z nějakého důvodu líbí, což já osobně jsem rád. Ale tak, jak to dopadá v jiných zemích, třeba v tom Německu, protože tu situaci docela dost sleduju, tak ta situace už ta začala je dost vážná, dochází tam k násilnostem a tak dál, takže už nějakým způsobem se to snaží potírat a myslím si, že bychom měli něco udělat, než něčemu podobného začne docházet i tady. Jo, takže si myslím, že v každém případě by měli přestat lidem lhát, měli by jim vysvětlit tu situaci tak, jak je a nemělo by docházet k tomu, nebo takhle, prostě lidi nemají vůbec šajn o tom, jak moc vlastně ty lidi jsou v úvozovkách nebezpeční de facto, protože jde o to, že je to úplně jiná kultura, jiná národnost a mají jiný zvyky, jiný obyčeje a v podstatě to, jak oni žijou u nich doma, je absolutně neslučitelný s tou naší kulturou. Jo? A pakliže my se budeme vlastně jakoby přepodřizovat jim, tak to určitě špatně skončí.
Já myslím, že to je, že má pravdu prezident, když říká, že to je řízená invaze. Je, podle mě je to naprostá katastrofa, protože jak odhadují odborníci v Evropské unii, oni jsou to odborníci v uvozovkách, má přijít kolem 5 milionů muslimů. Mně nevadí Indové, Černoši, nevadí mi nikdo, Číňani, Ukrajinci. Mně vadí to agresivní náboženství. Oni nás vlastně přicházejí spasit. Oni přijdou náš svět upravit podle jejich představ. Sice říkají, že u nás jich ještě moc není, ale ta vlna se přelije. V tom Německu jich bude hodně. Oni je začnou posílat pryč. První, co bude, že přeběhnou hranice a budeme jich tady mít plno. Já myslím, že Evropa je ztracená. Je to víc než katastrofa. Je to zkáza civilizované Evropy a celý euroatlantický civilizace. Pár idiotů. Je hrozný, že v kritickém okamžiku jsou uvedení vždycky totální debilová. Debilové, kreté, idioti. A to jak Angela, tak její noh sledi.